Tohle jsou 3 znaky, že tvoje tělo už roky platí cenu za to, že čekáš. Na číslo 1 si skoro nikdo nevšimne. Za tu dobu, co pracuji s ženama, který čekají, vidím tyhle 3 věci znovu a znovu, bez ohledu na to, jak dlouho čekají, nebo co už všechno vyzkoušeli. A měla jsem to tak i já. Na číslo 1. Nedokáže se uvolnit, když k tomu máš prostor. Sedíš v klidu, hlava běží. Tělo je fyzicky v pohodě, ale zevnitř je pořád v pohotovosti. Jako by čekalo, že se každou chvíli něco rozhodne. Na číslo 2. Vnímáš každý signál těla víc, než by bylo přirozený. Každý pocit analyzuješ, každý příznak hodnotíš. Tělo přestalo být místem, kde bydlíš a stalo se místem, který sleduješ. A co ještě nejzajímavější, sleduješ ho hlavně. Jako to, jestli tohle nebyl třeba signál toho, že jsi už konečně těhotná. A znak číslo 3 je únava. Taková ta únava, co nezmizí po spánku. Není to únava z toho, že jsi toho nějak udělala hodně. Je to únava prostě z toho, že roky neseš něco těžkého sama v sobě, bez přestávky. Jestli se v tomhle poznáváš aspoň v jednom z těchto věcí, tak mě sleduj. Budu sem dávat víc o tom, proč tvoje tělo reaguje přesně takhle, co s tím jde udělat.